Zdravím vás na kanále e-shopu chipy.cz. Vítejte u dalšího unboxingu. Dnes se konkrétně podíváme na chytrou zásuvku od značky Aqara. Hlavní výhodou této zásuvky je funkce měření spotřeby, kterou jiné levnější varianty nenabízí. Dále pak oceníte moderní design, ale naopak co se týká maximální zátěže, tak se budete muset spokojit s 10 ampéry. Pojďme si produkt rozbalit a podívat se na něj podrobněji. Po rozbalení na vrchu vidíme hned návod od výrobce a hned i samotnou zásuvku. Sundejme si z ní folii a podívejme se, jak produkt vypadá. Elegantní, že? Na přední straně vidíme, že zásuvka obsahuje indikační diodu. Základní představení bychom měli za sebou, tak se pojďme rovnou pustit do připojení naší zásuvky do našeho Home Assistant. My si pro ukázku vezmeme po ruce prodlužku a připojíme zásuvku. Možná si říkáte, nezapomněl on na něco? Ano. Na boku máme tlačítko pro manuální zapnutí a vypnutí zásuvky, které zároveň slouží pro zapnutí párovacího režimu. Pojďme si tedy otevřít prostředí Zigbee to MQTT a zapnout párovací režim. Pak už jenom stačí podržet již zmiňované párovací tlačítko. A hned bychom měli vidět, že se nám zásuvka spárovala. Na nic nečekejme, podívejme se, co nám zásuvka vlastně nabízí za možnosti. Krom ovládání samotné zásuvky tu máme již zmiňovanou spotřebu. Tím to ale nekončí. První přepínač, co vidíme, je auto off. Říkáte si, co to je? Jednoduchý příklad je, pokud chcete třeba automaticky vypnout nějaký spotřebič, aby i on sám nebyl pod proudem, pokud už neběží. Třeba fén. Další je něco, co se asi dá běžně nazvat dětskou pojistkou, tedy to, že manuálně nepůjde zásuvka vypnout ani zapnout. Dále pak vypnutí LED indikátorů v noci. To oceníte, pokud si potrpíte na úplnou tmu při spaní. Pak nastavení práhu pro odběr, kdy se vypne zásuvka a samozřejmě je tu i paměť po vypnutí elektriky. Poslední 3 věci jsou teplota. Ano, i toto zařízení vám poskytne základní informaci o teplotě. V tomto kontextu už ale můžeme mluvit i o nějaké automatizaci, jakožto tepelné ochraně. Dále pak aktuální odběr. Poslední je i indikace, jestli je v zásuvce něco zapojeno. To nám přijde super informace, ale nějak nás nenapadla žádná automatizace, na kterou by se to dalo využít. Napadá vás něco? Napište nám to do komentáře. Děkujeme vám za pozornost a budeme se těšit příště. chipy.cz, váš specialista na chytrou domácnost.